Tak já vás vítám po další době u nějaké té LEGO recenze. Dnes to bude na set 75299 Trouble on Tatooine. Ještě tedy musím dodat, že máme nové pozadí, jak jste si mohli všimnout. Určitě se ohledně toho vyjádřete v komentářích. Budu moc rád za zpětnou vazbu. A my tedy můžeme jít na set. Jako první zde tu mám teda krabici, která je celkem pěkně nadizajnovaná, můžeme si tady všimnout vlastně Lego Mandaloriana. Tady je ta figurka hlavní v měřítku 1 ku 1, tady nějaký text. Takže krabice povedená. Jde vidět, že Lego si to rozlišuje, ty krabice, protože ty z Clone Wars byly s klonovým vojákem 332. ze Siege of Mandalore. Tady je to teda s mandňákem, takže jdeme tady konečně na set. Recenzi vykopneme jako vždy figurkami, takže první je tu Mandalorian s tím, že má teda dvě zbraně. První je ta jeho klasická puška, taková ta velká, dlouhá, s tím, že teda nejsem úplně spokojený s tím, jak to Lego provedlo do Lego podoby. Mohli to radši vymodelovat zvlášť, ale budiš. Druhá je potom tady, to mě celkem taky zklamalo, jenom vlastně to je víceméně ani ne blaster, jak třeba ty malé blastery bývají z Lega, tak tohle ani není blaster, to je spíš součástka. Ta součástka se běžně používá, tady to teda využili jako blaster, z čehož nejsem nadšený, ale taky co se dá dělat. Jinak teda figurka bohužel nemá žádný obličej, velká škoda, bylo by fajn, kdyby tam pod maskou byl ksicht Pedra Pascala, jakožto Dina Djarina, bohužel. Každopádně si můžeme všimnout jeho velmi detailního potisku, s tím, že si s tím vážně dali záležet. Jde vidět skvěle odvedená práce, hlavně na té zbroji teda, s tím, že si můžeme všimnout, když to zkusím přiblížit, tak si můžeme všimnout tady právě toho mandaloriánského znaku, což je fajn, to je myslím Mudhorn, jestli se nepletu, ta rasa, nebo vlastně to zvíře na té zbroji, což tedy je fajn. Mudhorna jsme v tom seriálu taky viděli. Každopádně dost seriálu, zpátky k figurce. Má velmi detailní tu zbroj, skvělý potisky na nohou samozřejmě, má plášť, což je fajn, a má i potisk ze zadu, což je super, má tam tu ten pásek s municí. Jako musím říct, že figurka se vyvedla, je to asi ta nejprovedenější věc na modelu samotném, takže určitě Mandaloriana hodnotím výborně. Další je tu Baby Yoda, s tím, že teda ten je velmi malý, ale musím říct, že jako je dobrý, má potisk na nohou, bohužel ne, ale vlastně on se neskládá s nohou a těla, jako klasická figurka, jak třeba tady Mandalorian, ale je to vlastně jakoby jedna součástka. Tady celé to tělo, i ty packy tady, i ty ruce, takže on vlastně se skládá ze dvou součástek, což je hlava a zbytek, jo, takže jako musím uznat, že takto titěrný potisk by se dělal těžko. Každopádně můžeme si všimnout, když to trošičku přiblížím, tady jeho potisku, s tím, že teda nic moc, je tam jenom nějaký náznak tady toho jeho oblečení, takže potisk žádná sláva, zezadu potisk vůbec nemá, ale jinak musím říct, že jako kvóty splňuje, vypadá roztomile, což je to hlavní od Baby Yody, že to je to hlavní, co čekáte, takže musím říct, že Baby Yoda dobrý, jenom bohužel do ruky mu nic nedáte, ale kromě té kuličky, která mě velmi mrzí, že tu není. Kdo neví, tak ta kulička z té lodi Mandiáka, jak on si s ní vždycky hrál, tak bohužel ta se mu do ruky dát nedá, bohužel Lego ji tak ještě ani nevyrobilo, takže prostě stejně nemáte co do té, nevím prostě, co by Yoda držel v ruce Baby Yoda Grogu. Takže já mu prostě budu říkat Baby Yoda Grogu, mi k tomu moc nesedí, ale ta je jedno. Takže jinak ale musím říct, že se pořád jedná o kvalitní kousek, vypadá pěkně a myslím si, že jeho roztomilost je v pořádku.
Další na seznamu je Tusken, který má hodně povedenou tu svoji zbraň, musím říct, že je perfektní. A na rozdíl teda od Mandiáka mi jako z kostiček poskládaná sedí víc k té reálné z filmu, než náhodou ten Mandiákov paskvil k tomu z seriálu. Každopádně jeho torzo teda mě celkem potěšilo, nebo vlastně překvapilo, že se liší od Tuskenů, protože vidíme, že jeden z posledních Tuskenů, co vyrobili, tak měl torzo trošičku jinačí, ale jsem rád, že aspoň tak se dají odlišit. A celkem mě potěšil, potěšil mě, vypadá v pořádku, má i potiskové nohy a i ze zadu má potisk, takže já nemám s ním nějaký problém. Nemění se prakticky od jiných jakoby těch Tuskenů až na to torzo teda, ale jinak nějak jako se neliší, takže jo, to bylo asi k figurkám a nyní tedy se pojďme podívat na stroje. Název stroje samozřejmě není ten nejlepší název, protože zrovna jedna z těch staveb, což jsem měl říct asi na začátku, že to nejsou stroje, ale stavby, ale to je jedno, tak je vlastně Tuskenský dům, s tím, že teda, nebo Tuskenský stan, s tím, že tedy musím říct, ten mě celkem zklamal, protože kdybyste chtěli mít plnohodnotný stan, tak si budete muset pořídit ještě dva takovéhle sety, nebo minimálně jeden, abyste to poskládali kolem dokola. A nebylo to jenom takhle z půlky, ale bylo, no vlastně víc, když na tím tak pouvažuju, tak aspoň ještě tři sety byste museli, aby to bylo tak kolem dokola. A aby to byl ten plnohodnotný stan, což mě teda mrzí, ale co se dá dělat, no. Pěkný detail je tady ta miska z kostí, si můžete všimnout, tady je ta kost moc pěkné. Jinak, co víc k tomu říct, je to taková ta slabší část modelu, kterou na druhou stranu vyvažuje tady Mandiák spolu s jeho partiákem Baby Yodou, takže asi tak. A jak říkám, no co víc k tomu modelu říct, nic moc. Má tady ohebné tady tyhle z ty části, ale myslím si, že to je tak trochu k ničemu. Samozřejmě můžete to roztáhnout takhle, ale to je asi tak všechno, víc toho tam není. Nyní se pojďme podívat na druhou taskenskou vymoženost, která v mnoha ohledech, aspoň pro mě tedy, předčila tu předtím, kdy musím říct, že jsem chtěl, aby tu kuš udělali, celkem se mi to líbilo, nebo kuš, no prostě šípomet, tak jako, protože jsme to viděli v seriálu Mandalorian v první epizodě, ta epizoda je dodnes jedna z mých nejoblíbenějších. A musím říct, že se jim to celkem povedlo, jako líbí se mi ten model, je to i podchycený, aby to pevně drželo, sice nevím, proč je tady ta průhledná kostka, ale budiš. Jo, Tusken se dá úplně v klidu sem dát, tak si to dá do packy a drží to, sice ho to takto nadnáší, ale tak a už bylo, ne, bohužel bude ho to furt nadnášet, nevadí. Jinak musím říct samozřejmě vystřelovací mechanismus, takhle tak to bude střívat i to, ale vystřelovat nebudu, zase bych to tady půl hodiny hledal jako naposledy. A jo, musím model pochválit, přijde mi pěkný, jsem rád, že něco takového vzniklo a je to fajn, je to fajn. A dá se to si myslím využít i do nějakých těch historických setů. Poslední věcí na tomto seznamu, což už je doopravdy stroj, tak je tady Mandiákov speeder, s tím, že teda má celkem dost jakoby úložného prostoru, nebo úložného, dost věcí se na ten speeder dá nasadit. Kromě tady toho peku, který vidíte, tak se tam dá posadit i tady na speciální kostičce, kterou LEGO, myslím, udělal speciálně pro to, jakoby pro seriál Mandalorian, tak se tam dá Baby Yoda posadit, což je fajn. A vzhledem k tomu, že tak byl i v seriálu, tak je to super, že to tak jde. Samozřejmě Mandalorian se tam dá posadit taktéž, dá se dát sem úplně s klidem a už tam jsou oba. Jeho paskvil v podobě téhle zbraně se dá dát sem, i když to tam tedy teď jde dost blbě, ale jde to. Takže musím říct, že speeder velmi povedený, já s ním problém nemám, je to takový pěkný doplněk.
I když v tom setu hádám hlavně šlo tu kuši a o ten stan, s tím, že ten stan se teda nepovedl, tak musím říct, že jako jo, je to fajn. Moc k tomu setu co víc říct nemám, ale jo, je to pěkné. Potěší to jako takový bonus, protože, jak se mi říkalo, ten speeder se zase tak nejedná, ale je fajn. Mně osobně sedl asi ze všech tří tady strojů nejvíc, asi mě tak jako potěšil, tak asi tak si myslím, že je nejlepší z těch všech tří. Takže pokud byste chtěli nějaké porovnání, tak asi ten speeder je nejlepší. Každopádně tohle tady by bylo pro mé video všechno. Ukázal jsem vám vše, co v setu najdete. Není toho tady málo, je toho celkem dost. A tohle tady by bylo pro dnešní video asi vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Můžete dát like, potažmo dislike. A já se na vás budu těšit zase někdy příště, takže this is the way.